když nevíš už jak dál a svět je bludný kruh. Moderátor, zpěvák, textař, herec, fotograf a čerstvý padesátník. To vše je Zdeněk Podhůrský. Ten věk by mu ale nikdo nehádal. Jak kdy, víš, ono, někdy je to super, ale někdy tě tam stejně v té hlavě to projíždí, tam už se to odžilo, že tam to je všechno uložený samozřejmě, takže se stává, že člověk jako tak přemýšlí hodně a říká si, co tak jako všechno už má za sebou, jestli ještě něco zbývá nebo ne, ale vzhledem k tomu, že jsem hodně zaměstnaný člověk, mám hodně práce, hodně těch profesí, hodně těch koníčků, tak já na to nemám moc času myslet, takže já nemám vlastně ani moc času stárnout, ono to tak jako nějak plyne, ale... Jen pojď, já přeci za to nechci skoro. Nejvíc mě baví děti, že jo? To je neustálá zábava, že jo? Malá, ta je samý překvapení a neustálá opozice, ale to je prostě vůbec tím, že jsme všichni furt hodně pohromadě, tak to je super. Já jsem nad tím taky samozřejmě přemýšlel. Říkal jsem si, tak ta bilance, že jo? Co jsem jako dokázal, co bych ještě chtěl dokázat, kam jsem došel a co mi dělá největší radost a tak. A dospěl jsem k tomu, že fakt jako asi to, co jsem z toho nejvíc nadšený, jsou ty děcka. No. No, já si myslím, že jsem se sklidnil, no. Oni teda moc to nepozorujou, ty ostatní, ale já si myslím, že jo, že jsem opravdu byl hodně cholerický, táta byl teda takový vyhlášený cholerik, ten házel psací stroj ze 4. patra dolů z balkónu a podobně, takže to já jsem byl takový odvar, nicméně se říkalo, že jsem hodně cholerický a byl jsem takový hodně jako žárlivý a takový jako prostě to uzurpátor, tak se snažím tohle vyvarovat a nedělat to a chovat se jinak a nějak myslím, že i vevnitř to hodně už je takový jako, že už je to o té pohodě větší, no. Ne vždycky, samozřejmě furt mě ještě někdo dokáže vytočit enormně, ale prostě už to tak jako se snažím některé věci brát s nadhledem větším, než jsem to uměl dřív. Žádlivost tedy nehrozí. Já doufám, že už moc ne. Hlavně doufám, že k tomu není potřeba, prostě, že k tomu nebude jako důvod, že prostě stejně, no tak když budu žárlit a bude tam nějaký problém, stejně mi to nepomůže, že jo. Takže já už jako jsem toho teďko zažil hodně a myslím si, že teďko mám takovou opravdu pohodu, nebo máme i společně, že Ilona má taky takovou jako pohodu, že vlastně není potřeba žádný, že k tomu není důvod. No. A kdyby náhodou byl, tak to asi pak je zase stejně konec toho vztahu, no. Tak to je lepší potom jít od toho pryč. No. No tak víš co, někteří může žádlit třeba na to, že má hodně krátkou sukni, příliš průhledné věci. Ne, to já mám rád, to je to všechno, jako, ať je vyzývavá, ať prostě se líbí ostatním chlapům, ale hlavně to je právě to, aby prostě to bylo i pro tebe, že? Aby to nebylo takový, jako, že si ty šatečky vezme třeba jenom, když jde teda někam ven, ale aby si je vzala i pro tebe, třeba i doma, nebo potom, když jde s tebou. Že? Horší je, když potom přijde domů, že? Vezme si tepláky a dáte si véču, že? Tak to já potom, to pak skáču 2 metry vysoko a to jsem steklej. Teda. Jakou vlastnost na sobě nesnáší? No to je nedochvilnost. Já prostě fakt jako to neumím. A dělám co? Dělám, vstávám brzo. To není o tom, že bych nevstal, že bych zaspával. Já vstanu i třeba o půl hodiny dřív, říkám ještě radši vstanu o půl hodiny dřív, ale já nedokážu vlastně, mě po cestě se mi stávají různé věci. Najednou si vzpomenu, že ještě musím mailovat, pak mi někdo zavolá, pak ještě si vzpomenu, že jsem vlastně nenašel ty klíče, co jsem včera hledal, no a najednou je to ztracený a přijdu stejně pozdě. Jako. Nebo někam jedu, mám ještě 20 minut čas, říkám si, no teď tady budu 20 minut stát, tak ne, já ještě zařídím to, co ještě musím a už zase jedu pozdě. Jo. Takže to je prostě s tím bojuju a neumím to řešit, je to zlozvyk strašný, vím, že teda některý lidi tím točím. A někdo už se na to zvyklo. Rodina už to ví, no. Já bych chtěl na měsíc. Já bych se tam chtěl podívat prostě. Opravdu bych tam chtěl letět, chtěl bych do vesmíru. Takže kdyby mi to někdo splnil, kdyby byl nějaký takový dobrá, který by mi chtěl udělat radost k 50 nám, tak prosím vás, cestu na měsíc. Za prvé se říká, že když letíš do vesmíru, tak skutečně pochopíš Boha. Což já tomu teda moc nevěřím, protože já jsem ateista. To znamená, já bych rád vletěl do toho vesmíru, abych toho Boha pochopil, protože mám takový zadní vrátka, že on třeba fakt ještě někde existuje, že? A druhá věc je, že mě to vůbec prostě fascinuje, ale nesmím nad tím moc přemýšlet, protože právě když se třeba zamýšlím nad vesmírem, nad nekonečnýma a těma věcma, tak si pak připadám tak hrozně nepatrný a nicotný a mám deprese, tak to radši ne. Takže to nedělám, ale určitě bych chtěl vidět ten vesmír z toho pohledu zvenku, ne z té země, ale z toho pohledu prostě, kdy i tu zem vidím a kdy vidím ty ostatní hvězdy a planety trošku líp a víc. No.